Ahoj lidi, takže je tady a Joel. A dneska to nejsme s názorama, ale budeme hrát Slendermana. Jak jste si mohli přečíst. Jo, v popisku, takže... no, co nám zbývá, než začít? Ono to dělá zvuky. Tak to trošku stlumím. Takhle. Třeba se mi posmívejte, že jsem ten poslední posera, ale radši posera, než abych se... Strachy. Tak jo. Slender. Yep. The A-page. Žádný Takže rovnou se vám přiznáme, že podvádíme. Pár jsme si na internetu našli mapku, která vlastně ukazuje... Fuj, už se to zapomněl. No ne, počkej! A kudy? Doleva. Doprava, ty doleva. To je doprava? Ne, to je doleva. Tudy je doprava. Ne, to je doleva. Ne. Je, proč vzadu máš? A jo, takže tudy. Jo. Ne, tudy! Jo, fajn. Jak jste se mohli přesvědčit? Neumíme strany. Já, jo. Tyjo, co to je? Jo. Na natáčení máme jenom 10 minut, takže Slender, koukej nás chytit. Nebo musíme najít 8 stran do 10 minut. Takže Slender, koukej nás chytit. To je jaksi nemožný. U nás určitě. No, tak fuj, co to bylo? Tady je to silo! Já šla minule, no, ty vole. On je to silo na odbočce. To je silo, jako podle nich. Mně to přijde jak takový veliký nějaký redstone. Redstone mají MCčko. Musíš to obejít zprava. Zprava. Z druhou stranu. Ne, počkej. Jo. Počkej. Tady to stejně za chvilku bude, tady to bude vyset na boku někde. Jo. Ty říkáš, že to vyspělo refresh. Lidi, já tak nesnáším, když vezmeme papíry. Always watches. No a... I ne asi. Ty to veme, ty se tam rozhodně ta hrůza. Fuj. Ty si kudy z nudy. Kudy teď? Jo, musíš doleva. Musíš to obejít ze zadu. Tudy? Po cestě rovně, to bude lepší. Teda lidi, musím se přiznat, že mám opravdu nahnáno. No a jsme v lese. That's good. That's good. Ne, to není good, pak kde je cesta? Sakra. Super. Takže jsme v lese, absolutně netušíme, kde je cesta. Máme papírek, zní tam hudba, já jsem podělaná. A já se směju. A to je ta situace momentální. Ty ale no to snad ne. Kde je to blbý silo? Tímhle směrem? Asi. Hele, to je ten obří strom. To je přesně na druhé straně. Takže tudy. Jo. Jsem fakt zvědavá, kde vyjdem. Tady je to hnusný silo. To mě by zajímalo, jak se to dabovalo. Ne jako dabovalo, jak jsem dodávali ty zvuky. Hlavně jak to vytváří, jestli byl taky tak krásně vystrašený jako... Ne, takže jo. Cesta! A zaspíváme si. I'm walking on sunshine. Wow. Cesta jako žádná cesta. Aha. Je stromama, když jdu po ní v létě, samoten na světě, sotva klepu nohama. Co? Na konci té cesty trhněte,
stojí krčma jako hrad, jako Slenďa. tam se sešli trampy hladový a sešli, hledali papírky. A začali sobě notovat. Na hradě okoří Slenďa už nechodí, bílá paní šla už dávno spát. No, bílej muž. Bílej ksich. Ten měl ve zvyku podle svého budíku o půlnoci chodit strašívat. O těch dob, co je tam Áďo. Ano, to je vůbec se negebím. Nesmíš hrát pryč. Hele, jak jsme se tam dostali přes ten plot? Cože? To já nevím. Hlavně jsem... Nejlepší byl tady až. Mě ta hra nedává smysl, jaký debil by šel hledat papírky o půlnoci do lesa. No to je taky pravda, proč jsem v galerii? A proč tam hraje ta hnusná hudba, mě tam sere nejvíc. A proč nás loví Slenďa? Loví. No, neříkej, že ne. Ty vole, jsme u plotu. Co nesnáším Slendermanovi je, když jsem u plotu, vím, že 100% jdu. Nikdy nepouštěj myš, když hraješ tuhle hrůznou věc. Nikdy. A já se teď jdu vydejchat. Fuj, ježiš, to bylo hrozný. To jsem se fakt od srdce lekla, ale. Já jsem se lekla tebe. Co? Ty to je Slenďa strom. No, takže jdeme úplně blbě. Jo. Vole, fuj. Slenderstrom. Říkáme tomu Slenderstrom, protože má chlapadla. Chapadla jako Slender. A je tu papírek. Bože, to ne. Ty vole, fuj. Už se leknu, když někomu píšou na Facebooku. Sakra, pustila jsem ji špatně. Předtím tam bylo always watches, no eyes, don't look or it takes you. The fuck? No každopádně už to budeme hrát jenom 2 minuty. 29 sekund. Tohle, když tak první část, když tak můžeme potom na to... Ne, žádná druhá část nebude. Prostě viděli jste, že nás chytnul nás, tak si z toho třeba všichni pokálejte, je mi to jedno. Až tam bude, tak do něj naběhne. To nedáš. Dám. Vážně. Jo. Opravdu. Jo. Opravdu. Jo. Máš na to 2 minuty. Jdi do baráku. Auto. Ne. Auto, Na té chatce to je. to je doprava, no. Pak musíš doprava, tam je barák. Já do toho baráku nejdu. Ale jdeš. Ale nejdu. Ale jo. Ty kdo k tomu vymýšlel ty zvuky, toho bych zastřelila, že by normálně... Proč se ti nerobí se, že svítila ta žárovka? Ježišmarja. Papírek, co to je? Leave me alone. No já bych ráda, vole. Klikej. Ty pičo. Takže kudy? Doprava. Nejdem do baráku. Jo. To bylo poprvé v životě, co jsem fakt jakože zařvala. Fuj, už ne, už nic, už naschledanou. Děkujeme za shlídnutí. Sayonara, bitch.